Víte, proč lidi kupují Apple? Proč kupují Apple a ne konkurenci? Protože Apple je odvážný. Má společenské postavení. Ne, je v tom ještě víc. Je to společenská jednotka. Nasadili jsme laťku. A abychom si ji udrželi, musíme neustále riskovat. Velcí umělci Dylan, Picasso, Newton, ti také riskovali všechno. A jestli chceme být skvělí, pak musíme taky. Se vším. Začíná to maličkostmi. Musíte mít problém, který chcete vyřešit. Nebo chybu, kterou chcete napravit. Musí to být něco, co ve vás vyvolá vášeň, jinak nebudete mít dostatečnou houževnatost. Nechci od vás nikdy slyšet, že už to nemůže být rychlejší. Vždyť tenhle stroj si koupí miliony lidí. Nemůžeme se dívat na konkurenci a říct, že to uděláme líp. Musíme se na ní dívat a říct si, že to uděláme jinak. Máme tu jedinečnou šanci. Vyrobit přímo revoluční počítač. V životě můžeme dělat jen určité věci. A právě teď jsme si vybrali toto. Tak dobře, ať je to něco extra. Když vyrostete, říkají vám, že svět je takový, jaký je. A že musíte žít uvnitř tohoto světa, aniž byste příliš naráželi do jeho stěn. Ale takový život je velmi omezený. Život může být mnohem bohatší. V okamžiku, kdy přijdete na jeden prostý fakt. A to sice, že všechno kolem vás, to, čemu říkáte život, bylo vytvořeno lidmi, kteří nejsou o nic chytřejší než vy. A vy to můžete změnit. Můžete to ovlivnit. Můžete vytvořit své vlastní věci, které pak budou ostatní lidé používat. Je třeba se zbavit chybné představy, že život je prostě tady a vy ho musíte pouze žít. Chopte se ho, změňte ho, zdokonalte ho. Zanechte v něm něco. A jakmile se to naučíte, už nikdy nebudete stejní. Děkuji všem bláznům. Podivím. Rebelům. Potížistům. Kulatým kolíkům v hranatých otvorech. Všem těm, co vidí svět jinak. Nemají rádi pravidla. A nechtějí respektovat status quo. Můžeš je citovat. Nesouhlasit s nimi. Opěvovat je či pomlouvat. Ale to jediné, co nemůžeš, je ignorovat je. Protože oni mění věci. To oni posouvají lidskou rasu vpřed. A přestože je někteří vidí jako blázny, my vidíme jejich genialitu. Protože jen lidé dost šílení na to, aby chtěli změnit svět, ho také změní. Jaký to bylo? Chci, aby každý z vás navrhl něco nového. Je mi jedno, co to bude, jestli technologie, prostě něco vytvořte. Něco užitečného. Na čem vám záleží.